Dnes na Střední škole technické a zemědělské v Mohelnici proběhla soutěž odborných dovedností české ručičky obor obrábět kovů. Tak je to soutěž žáků oboru obrábět kovů, druhého a třetího ročníku. Žáci zde mají možnost ukázat své dovednosti jak v oblasti teoretické, tak v oblasti praktické. V oblasti teoretické žáci dělají test a mají tam měření, kdy vlastně měří nějaké součástky, které jsou obudovány. A druhá hlavní část je výroba součástky podle výkresu, která splňuje parametry a náplně učiva druhého a třetího ročníku žáků obrábět kovů. Soutěž se zúčastnilo 12 studentů ze 7 škol, od Jeseníku až po Přerov, přes Hranice, Lutín, Mohelnici, Uničov, Šumperk, Hranice. A co bylo pro nás důležité, že naše Střední škola technická zemědělská Mohelnice mohla předat zkušenosti žákům a pedagogům z jiných škol o učební oboru obrábět kovů. Takže dobré odpoledne, vítám vás na předávání cen soutěže Kovo Junior, soutěže oborných dovedností Olomouckého kraje České ručičky. Vítám tady zástupce firmy Torun, pana inženýra Kasala, který pro vás připravil pěkné ceny. Je tady dneska v zástupu pana ředitele, zde zastupuje pan Bača. Pak je tady zástupkyně nadace, paní magistra Krpcová. Pak je tady jedna z členků štábu a z rozhodčích, paní magistra Lenka Darmorisová. Vedle pak je pan inženýr Šula, který měl na starosti technickou složku. Záštitu na dnešní soutěží převzala firma Torunček z Litovle. Jakým způsobem vaše firma spolupracuje s touto školou? Naše spolupráce probíhá už déle než 3 roky. Spolupráce probíhá především na zajištění praktické výuky u nás ve společnosti pro vaše studenty, kdy studenti navštěvují v rámci praktické výuky přímo náš výrobní provoz a naši zaměstnanci jsou připraveni na to předat veškeré informace a už v raném věku jejich vzdělávání je připravit pro budoucí zaměstnání. Naše společnost se zabývá precizním obráběním nerezových dílů. Z toho titulu je kladen velký důraz na zkušenosti a know-how, které ti lidé mají, a my jsme na to připraveni jim toto předat. Na třetím místě se umístil Bodinek Nikolás ze Střední průmyslové školy Hranice. Na druhém místě se umístil Vojtěch Vrzál ze Střední průmyslové školy Hranice. Na prvním místě se umístil Hroch David ze Střední školy technické a zemědělské Mohelnice. A jaká je náplň výuky oboru obrábět kovů na vaší škole? Tak učební obor obrábět kovů obsahuje konvenční obrábění, ale tohle už jsme posunuli dál, že nyní se žáci zaměřují na CNC obrábění strojů a jejich obsluhu. A ti šikovní pak mohou nastoupit do druhého ročníku oboru mechanik zařizovač, což je maturitní obor, kde si mohou získat maturitní zkoušku. A jsme rádi, že mnoho žáků téhle možnosti využívá. Po složení maturitní zkoušky někteří pokračují na vysoké škole. Vítězem soutěže se stal David Hroch, žák třetího ročníku oboru obrábět kovů ze Střední školy technické a zemědělské v Mohelnici. Jak se ti dneska soutěžilo? Můžeš nám popsat průběh dnešní soutěže? Soustružili jsme součást podle výkresu, který se nám stanovil, a musím říct, že byla opravdu veliká konkurence a nebylo to vůbec jednoduché a bylo to docela složité. Práce byla určitě složitá. Co jste dneska vyráběli? Vyráběli jsme vlastně rotační součást hřídel podle tolerovaných rozměrů podle výkresu. Jaké jsou tvoje další plány po ukončení oboru obrábět kovů? Tak moje plány jsou, že po dokončení tohoto oboru obrábět kovů bych chtěl přestoupit na maturitní obor, což je mechanik seřizovač CNC strojů na téhle zdejší škole. A chci získat maturitu. Najdou absolventi oboru obrábět kovů uplatnění ve vaší firmě a na jakých pozicích? Bez problémů, pořád máme požadavek na nové a nové zaměstnance, protože naše společnost se vyvíjí a roste. Teď připravujeme výstavbu nového závodu v Litovli, to znamená, už teď se připravujeme na to, abychom měli dostatek kvalitních zaměstnanců.
kdokoliv k nám přijde, jsme připraveni zaškolit a udělat z něho opravdu špičkového seřizovače CNC strojů a odborníka v oboru, který si vybrali pro své studium.